drogy. Ohorem. Ty si o sobě myslím, že jsi oběť. I don't care. Máš sex iba vtedy, keď ho chceš, a nie preto, že ho od teba očakávajú druhý ľudia. Současný rap je hodnej. Zdraví tě, Viktor Šín, sleduj Rap Story. Das ist deine Tochter. Was ist das? Guten Appetit. Era jävla kossuka, ni fattade inte vad jag! Ale ta sané to let's go. Třeba budeme virální, třeba pak si někdo ty tvoje songy taky pustí.